Číselný obor 0 až 100 početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 14, cvičení 3. Přečteme si zadání. Vypočítejte, zakreslete na hodinách a napište odpověď. Slovní úloha s hodinami. To bude zajímavé. Jak zní? Věra šla do školy. Vyšla z domu v 7 hodin a 10 minut. A do školy přišla v 7 hodin a 30 minut. Kolik minut jí trvala cesta? Jdeme na to. Vyšla z, vyšla z domu. Informace. Tady. V 7 hodin a 10 minut. Já nebudu zatím zapisovat. Já si to nejdříve znázorním. A začnu trošku netradičně odzadu. Od minut minuty nám ukazuje velká ručička. Kdyby byla celá, tak je nahoru 5, 10. Malá ručička ukazuje hodiny, ale není už přesně, je a 10 minut po 7 hodině, čili ne přesně na sedmičku, ale kousek s ní hneme. Takže jak tohle to vypadá na digitálních hodinách? 7 hodin, 10 minut. Přišla do školy. 7 hodin 30 minut. Takže, takže zase. Začnu od těch minut. 30 minut. 5, 10, 15, 20, 25, 30. Minutová ručička, velká nám ukazuje. 30 minut. 7 hodin 30 minut. Takže malá ručička. Bude také někde na polovině cesty. Protože je tady ta na půle. Zapíši jakoby na digitálních 7 hodin. To už bylo. A 30 minut k tomu. 7 hodin 30. Tak, a jak vypočítám délku trvání cesty. Hodiny jsou stejné a budou mě stačit minuty, čili od toho většího čísla. Odečtu menší. Protože o co mi jde? abych zjistil, jaký to dlouho trvalo, jak vyšla až když přišla. Tak. 30 minut, 30 minut minus 10 minut, jednoduchý příklad, rovná se. Tady 5, 10, 15, 20. 20 minut. A mně se to tam nevešlo na ten řádek, takže když to napíšete bez značek, 30 minus 10 rovná se 20, nevadí, ale v odpovědi, kterou budeme za chvíli psát, musíme napsat, co to bylo. Takže, kolik minut jí trvala cesta? Jak pak se ta holčička jmenovala? Věra. Věře trvala cesta 20 minut věře, velké okay, písmeno, v e s háčkem, věře, vere, věře, trvala, trvala, cesta 20 minut, mi tady to můžu napsat celým slovem. Nezapomenu na tečku a nezapomenu na tečku. Zajímavá úloha. No a ještě zajímavější by bylo zjistit, jak dlouho trvá cesta vám. Zkuste to.